No to musím oznámit správci, ježiši. Ty vole, tak to je průser. To je průser. Řeknu ti to později, Jacku. To je průser. To je sakra průser. Bože, musím jí to hned oznámit správci. Už jsme tady, ježiš. Seme. Co se děje? Máme průser. Ztratili jsme RBCčko. Nebo máme rozbitý RBCčko, to je to, co očišťuje radiaci. Takhle, když se k nám dostane radiace, tak tu hodně lidí pochcípá. Nebo zmutuje. A jediná její výrobna je v Chicagu. Aha. My tam půjdeme. Já tam půjdu. Já tam proto půjdu, já vím, kde Chicago je. Já taky. Dobře, běžte. OK. Děkujeme. Hodně štěstí, ať se vám tu nic nestane. Jo. Víš tak, víš co máš dělat, hlídky jsou tady. S Bohem. Bohem. Když tak, ti dám svůj notebook. Abys měl na nás neustále kontakt. Jo. Já ti dám mají svůj. Kdyby se nám něco stalo, tak ať aspoň to někdo ví. Budu vám hlídat. Jo, tak. Čau. Tak. Ale musíme pohnout. Čas je vzácný. Pořád stojíte, nechápu. Pojďte rychle. Musíme pohnout. Jo, do terminálu. Nechápu, k čemu tady udělal ty peníze na zásobování, když to nic nebere. Tak, Jo. vidíme, jak to tady vypadá. Počkej, Vypadá to. No jo, jdeme na to. co tady děláš? Já nevím, ale musím vám odevřít tu bránu. Jo, teď jich. Tak, a je to. Jo, vrátíme se, až to přinesem. Bez zabav. Zavírám dveře. OK. Pane bože, to je svět. Na to se těžko zvyká. Počkej, Jacku. Hodně hodně času. Ježiši. Tady moje žena. Na tohle jsou hodně těžký časy právě, že. Ještě dříve to bylo šťastný život a teď nic. Auto, můžeme si vzít nějaký věci. Přesně tady děli, stávali a jsem řekl rychle, pojďte, měla už to být dítě a... Vezmu si zbraň. Ano. Injekce, zápalky, GPS, jo. Půjde to auto nastartovat? Ne, po tom výbuchu ten motor byl zničen. Ježiši Kriste. Ty vole. Fuck. Hele, tady jsem kdysi. Tady si myslím pracoval. Ne, pojď sem. Nepracoval se tady náhodou? Jo, pracoval. Ne. Já naštěstí pracoval tam, v hajvu. A když to vybuchlo, tak jsem stačil tam zdrhnout. Tady, Ty vole. Ty vole. Příroda si ber zpátky, co kdysi měla. Nádherný výhled na město. Dnes na město duchů. Pojď, je to tohle. Po těch liánách. Co jsem spadnu? Hele, můj dům. Vezmu si zápalky. A aspoň se trochu Já to ohřeju. povedu, to nejvíc unesu. Ne, můj počítač. Cože? Moje stará rachotina ještě funguje. To si děláte srandu. No. Počkej. No. A, to je díra jako prase. Počkej. Někoho jsem viděl v okně. Pojď sem. Počkej, tady, teda. Meč. Nebo kudla. Já si vezmu brokovnici. Je tam někdo? Au! Tady je, protože bude následovaný. Přesně. Počkej,
Nechápu, jak to mohl přežít, ten výbuch. Má tu zbraně? Tady nějaký věc, pobereme si můžeme. Má tu hodně zbraní. Má tu věci. Má tu i spacák. He, Neotevíru! Kdo jsi ty? Kdo jste vy? Já ptát vás. Moje zásoby, moje zbraně. nech nás být, jo? Počkej, ne, klídek, jo. Jak jsi to tu mohl asi přežít? Žít, to byl brutální výbuch. Nemyš na něj, Jacku, nemyš na něj, tím ho víc provokuješ. Polož tu zbraň. Říkám ti, to je dobře. Tak, a ty taky. Tak, jak jsi to mohl přežít? Má tady zásoby. Jacku, ne. Ne, Ještě jednou do toho vlezeš a zabiju tě. a ty ho nech. Řekni nám, jak jsi to mohl přežít. Má tu zbraně. No tak to potřebuje, co když to omluvím ti. Když, Když nám, no, no tak jsem se schoval sem a tady vlastně přežíváš. se schoval do té kabinky tam vzadu. My hledáme RBC, nevíš, kde to je? Jo, v Chicagu vlastně, nevíš cestu k Chicagu. Když nám řekneš, kde to je, v Hiveu, nedaleko je Hive 3, možná, že o něm nevíš, ale když nám si pomůžeš, můžeš se v něm zabydlet, je tam bezpečno. Žádná radiace, žádní mutanti, pokud tady něco existuje, ale o tom pochybuji. Bezpečí, absolutní bezpečí. No nevím to zrovna, ale Ale pokud nechceš, tak se tady zůstaň a dáme. Jo. No ale každopádně vezmeme si pár zásob. Ne, máme, no, když tak si vezmu, tak. A jak se vlastně jmenuješ? Pár stejků. jenom Tak, pár. taky si vezmu. A jak se vlastně jmenuješ? Kdo jste? Mark Wells. Okay. Máš to tu pěkně útoní, pěkně jsi to tu zabarikádoval. No, Víš, pár zlů. my jsme měli štěstí, my jsme se schovali do Hiveu a teď nám došlo RBCčko a proto jsme museli vylézt. Mě tam nepustili. Jak to? Jak to? Nevím, prostě mě tam nepustili. Jo, počkej, já už si to pamatuju, to potřebovalo registraci, že jsi mu měl podepsat, když kolem procházel reporter. Já jsem nemusel, já už jsem byl zaměstnancem, on ještě nebyl. Ale, Protože věděl jsem o tom, že to bude stavět a zaregistroval jsem se předem, ale pak jsem se ještě... hodně lidí tomu nevěřilo, ale pár lidí jo, že to se stane nějaká katastrofa. Bylo to v televizi, Jo, ale pak asi sekundu potom televize začaly elektrika úplně... jo, upadat, přesně to vím. Pak se vylezl ven k bráně. Ale je náhodou, jakože ne nejlepší, ale... Ty vole, už je noc, měli bychom si zastat. Tak, Ale můžeme tady... já budu držet líd. Marku, vzadu máš hodně velký sklad, jsem si povšiml. Nemáš tam něco zajímavého? Jacku. No. Co no? Je tam zombie. Ale... Tak no to. no, Já si vezmu brokovnicu. A vždyť to nic není. To prda. To prda. Zombíku. A máš to. Už je mráček. Tak. Já zombie nemůžu vyvláčit. Mráčený, ale zabil No. Marku, a on tady, to jsi mě nemohl říct. Jo, promiň, aha, já jsem ti zapomněl věřit, no. Omlouvám se, no. Teď už ti věřím. To jsem teď v té pustině, ty tady nebyl 2 roky a už tu vzniklo tohle. Jsem se rozdechat. ale ne tam tady. Jo, se zásobama, to je fakt chytrý. Tady. Ne, vezmem ho rovnou ven.
Marku, ty nám oddělej barikády, my ho odneseme. Zásob se nekoupí. A my to všechno vyžere. Já nevyžeru, já si jenom vezmu pár věcí. Já nejsem takový žrob. Tak, Marku, oddělal z barikády. Pojďte ho dát tu dva, ne? Ho vyzvedneme. Jo, zkus si zvednout tvoje zombíka, který vole váží možná jak tlusťoch. Tak, otevřem. Tak, odnesem ho ven. Zvláštní normální. Tak. Tak, a tady ho položíme. Nezavírej ho tam, ještě ho tam zažere. Tak, a já si vezmu pár zásob. Co to je? Tak, vezmu si to. Tak ne. Vezmu si tohle. Tohle si vezmu. Ty to bereš? Jen pár věcí, ale fakt ne hodně. Fakt ne hodně, většinu ti to nechám. Čestně. Ale moc jídla mi to neber, mám ho málo. Podívej se do všech truhel, když tak, jo? Jo, počkej, tady. Tak, vezmu si ještě. Pár sušenek, aspoň 8, jo, na cestu. Hele, tak my asi už půjdeme, jo? Můžeš jít s námi, klidně, Marku. To by musel vzít, že i... Nemusíš, já vezmu pár zásob, klidně. Nebo vem si pár zásob. Já už jdu, takže... Počkej na nás. Ale... Tak. Tak. Ježiš, abych tady hodil tlamu, to sotva. Moje noha. Dobrý, dobrý, dobrý. Co to? Počkej, Smrdí to. počkáme, až přijde Marek. Marku. A o tomhle taky něco, víš? Ježiši, radši se to ani nezmejte. O tom zrovna nevím. Počkej, ale počkej, Jacku, počkej na mě. Tam radši nerveš, tam... Ah!